Herní novinky obrazem, fotky ze zákulisí a Instastory s tím, co zrovna v redakci děláme. Na Instagramu jsme jako indian.tv.cz. Připravte se na výbušnou akci s robotickými mechy. Čeká vás hromada zběsilého létání, posílání raket všemožnými směry a občas si můžete i skočit na kopečkovou zmrzlinu na základně. Daemon X Machina je akční mech střílečka jdoucí po stopách série Armored Core. Poté, co obdržíte svého arzenala, tedy svého bojového mecha, jste puštěni společně se svým týmem do série misí. Arzenál samotný můžete vybavit těžkými zbraněmi, naváděcími raketami, meči a podobně. Můžete si také vybavit brnění kus po kousku, anebo si nainstalovat lepší procesor, například pro větší rozsah auto-aimu. Svého plecháče je také možné natřít do maskáčů, anebo si ho nabarvit. Jak je libo. Kustomizace je zkrátka celkem příjemný a pestrý prvek hry. Pak se ale dostaneme do akce samotné. Tu jsme si mohli už v únoru tohoto roku vyzkoušet, když vyšlo hodinové demo z této hry. Cíl byl nazbírat názory od hráčů a podle nich vylepšit hru. Co se určitě zlepšilo, je plynulost. I na velice otevřených prostranstvích hra jede ve stabilních 30 fps. Co se ale samotné hratelnosti týče, nic moc se nezměnilo. Akce i příběh se pořádně rozvinou až zhruba v polovině. Do té doby vás čekají mise, které jsou často kratší než cutscéna a dialog před nimi. Jste vhozeni do akce s epickou cutscénou příletu, přičemž často jediný úkol je vystřílet pár velmi křehkých cílů, anebo přiletět na 3 místa. Poté jste přesunuti opět na základnu. Průměrná doba hlavní příběhové mise byla tak asi necelých 5 minut. S dostatečnou trpělivostí na vás ale opravdu čeká rozvinutější hra. Postupně se vám odemykají i nové brnění a zbraně v obchodě a můžete si je také vytvářet a upgradeovat. Po každé hlavní misi dostáváte nové dobrovolné mise, ze kterých dostanete často i více peněz a někdy lepší zábavu než z těch hlavních. Na bázi se vám dokonce otevře i roztomilý zmrzlinový obchůdek, nejspíše pro zvýšení morálky. Příběhové mise později nabírají zajímavé obrátky a obtížnost prudce stoupá. Budete totiž soupeřit nejen proti generickým kusům plechu, ale i proti ostatním mechům, které mají stejné schopnosti, jako máte vy. Musíte si hlídat své palivo k létání, které se vám sice neustále nabíjí, ale pokud vám dojde, letíte střemhlav k zemi. Dále se po úrovních vyskytuje podivná hmota Femto, kterou je váš mech schopen přijmout a využít třeba k většímu brnění, anebo k silnějším útokům. K dispozici je také multiplayer, jak online, tak lokální. Žádné epické bitky mezi sebou se ale nekonají. Jde čistě o co-op verzi singleplayerových misí. Hrát spolu můžou až 4 hráči. Tenhle mod byl příjemné zpestření a pokud někdo z hráčů padl, druhý ho aspoň mohl zvednout. Hudba, která vás doprovází celou hrou, byla úchvatná. Bylo jí dost a tak mi nikdy nepřišlo, že se něco opakuje. Grafická stránka hry je vcelku jednoduchá, vzhledem k rozsahu úrovní. Vychytat 30 fps se ale nakonec povedlo, dokonce i ve velkých soubojích s hromadou výbuchů. Daemon X Machina mě na první pohled odradila svými krátkými misemi, zdlouhavým dialogem a nezajímavým bojem. Na druhý pohled o asi 5 hodin později se vyklubalo něco úplně jiného. Druhy nepřátel se rozšířili, moje výbava mohla být konečně pořádně jiná. Po zhruba 15 hodinách střídání story a side misí jsem dospěl ke konci. Byla to ovšem zajímavá jízda, ke které je jen potřeba se prokousat. Za tým Indiana uděluji hře 6 z 10. We'll be right back.